Lega z řady Speed Champions mě hodně baví a tohleto, to je McLaren Elva, další z řady Leg sad, který se snaží nějakým způsobem napodobit auta, které skutečně existují. Takže pojďme se podívat, jak se to staví a jak to vypadá. Předek je šíleně překombinovaný, nějaký mix různých tady těch lehce skosených plošek, překládaných přes sebe. Naštěstí to ale celý drží a vlastně i ten prostředek je lehce skosený díky tady té kostce, která umožňuje naklonění. Myslím si chvíli myslel, jestli se tomu nedá otevírat ten předek. Otevírat se teda nedá. Co je ale naopak moc hezký, jak jsou tady ty skosené plošky použitý i vevnitř k tomu, aby se lehce zakryl ten prostředek, kde je jakási nějaká konzole pro řidiče. Bočního prolisu je docíleno tím, že tady je uchytka a tohle je... Tohle ani nevím, jak to přesně nazvat, ale sem se to připne. Ve výsledku je to trošičku nestabilní, lehce to takhle se kinklá, ale dělá vám to boční prolis na tom autě a to není zas tak špatný. Na zádi je poměrně komplikovaně udělaný a v podstatě ty postranní blatníky. Ono to tam samozřejmě takhle hezky zapadne, ale u některých modelů třeba City je problém, že to pak odpadává. Líbí se mi, že tady s tím počítají a vidíte, že to, jak jsem to připnul, ještě posichruju tady ze zhora kostkou, která tam tu zadní část upne poměrně pevně. Další velice zajímavou technikou je způsob, jakým jsou přidělený zadní světla. Dá se tam tahle, já tomu říkám pípa, a pak něco, co vypadá jako hrot od sekery, a možná, že to i tak je, používaný třeba v nějakých castasetech, ale vidíte, že tady je z toho světlo. To světlo se zakryje takhle lehce zevnitř, a překryje ze zhora touhletou kulatou a potom ještě touhletou rovnou. A výsledkem je cosi, co vypadá jako docela takový nenápadný proužek světel a celý se to nakonec schová a zakryje. Moc hezká technika. Přemýšlel jsem, co bych tomu modelu vytknul a nakonec jsem přišel jenom na věci, za který on tak trošku nemůže. První je ten, že McLaren Elva jako auto není nějak zvlášť ikonický, není nějak zvlášť známý, a proto to nebude něco, co vidíte někde v obchodě a okamžitě potom sáhnete. Prostě Ferrari nebo Lamborghini bude atraktivnější. A druhá věc je, že jsem se podíval, jak to auto vypadá ve skutečnosti, protože opravdu ho moc neznám a ono je hodně kulatý. Hodně kulatý, celý takový zaoblený a to kostičkama Lega je strašně těžký podchytit. A proto mě trošku vadí, že ten model Lega není té předloze zas až tak moc podobný, jak třeba se to podařilo u jiných modelů. Pokud jste v loni nakupovali v akci v Albertu pytlíčky, možná máte doma i tenhle ten ještě o něco zmenšenější model jako já. Figurkou je tentokrát žena řidička, moc hezky zpracovaný svetr, nicméně béžové nezajímavé nohy. Cení, musím říct, že tenhle ten McLaren mě docela překvapil. Já jsem od něj čekal poměrně málo. Jako auto se mi to moc nelíbí, přiznám se, ale líbí se mi ta modrá barva a líbí se mi, že je to otevřený, takže vy tam můžete dávat poměrně jednoduše panáčky, nemusíte řešit nějaké zaklápění, vyklápění. A nakonec ten předek a zadek, ty stavební techniky, tady byly zajímavý a celý je to takový kompaktní, drží to dohromady, to si myslím, že je docela důležitý od těch aut, které jsou jinak spíš na výstavku a u některých jiných modelů jsem s tím měl poměrně problém, že jsem se bál půjčit to svýmu synovi 5letému do ruky. U tohohle nemám strach, že by se mu to pod rukama rozpadalo. Takže jeden z těch lepších modelů.